Alexi, ahoj! Tak co, More, co tam bereš za video na mě, hej? Já na tebe, Alexi, nic, já jsem si úplně čuměl, když jsem viděl tebe, co jsi na mě rozjel. More, já jsem na tebe rozjel jenom to, že ty jsi si dovolil jako Carlosovi říct, že ho bereš do zápasu, že ve stoji nic neumí a to mě nasralo. Kdyby si Promiň, řekl, já poslouchej, nech mě promiň. mluvit. OK, Nech mě máš mluvit. pravdu, máš pravdu, máš pravdu. Kdyby si řekl, ale Carlosi, já tě uznávám, mám tě rád, ale já nehodlám ti, já ti nesahám zápasení ani k patům. Jo, To je jako pravda, jsem rád, že jsi ale tam, šel bych do zápasu. počkej, Já moc rád. že jsi moje jméno řekl, zvedl jsi mi prostě takovou náladu, že budu makat ještě jednou tolik. Ale ty si ne, ty si řekl, že jo, s tebou půjdu. Tak jako k němu dáváš ústu, jako mu dáváš ústu klukovi, který tady pro nás, pro MMA český něco dokázal. Já ho beru, můžu mluvit, Alexi? Můžu mluvit? Domluv. Já uznávám od prvního začátku i tebe, i Carlose Vemolu, protože vím, kdo je Carlos Vemola, je to špička a světově známý zápasník, legenda. Já uznávám takový lidi, ty to víš, že já mám respekt lidem. Já celou dobu jsem tě měl rád a mám tě pořád rád. Nechci, aby my jsme se mezi sebou hádali veřejně, aby to lidi viděli. Nechci, aby jsme my šli proti sobě. Já nechci, aby prostě tady to lidi viděli, že my tady to děláme, protože to na nikam nevede. My bychom se měli podporovat. A teď já jsem to řekl proto, za prvé, jsem to řekl proto, aby tě to nakopávalo většímu tréninku. Když tě bude každý plácat po zádech, bude ti říkat, ty jsi dobrý, ty jsi Víš, co by dobrý, mě ty jsi dobrý. nakoplo? Víš, co by mě nakoplo víc, kdyby si mi Co? řekl přijeď a dej si se mnou sparring, už mě sereš, to bys mi Kolikrát udělal jsem ti to radost. řekl? Kolikrát jsem ti to řekl? Co kecáš? Kdyby mi zavolal a řekl bys Co mi, hele, kecáš, ty vole, o nebudu? víkendu přijeď. Co kecáš? Já jsem ti řekl, kolikrát dáme si sparring, přijď. Ty si řekl, nemůžu s tebou, nikdy nepůjdu, ty jsi blázen. Co kecáš? Jo, Tady máš bych se tebou pravdu, neviděl, ale poslouchej mě. Já jsem pro to... Nech mě potom, když mluvit. jsem slyšel, co jsi řekl Nech do mě televize, mluvit. že nic neumím. Já jsem řekl, a ta tě má nakopávat, myslíš, že lidi mluví o mě hezky všichni, jo? Mě to jenom Ti, co tě mají nakopává, rádi, tady ty keci. se tě budou zastávat, ti, co ne, to Tady jsou ty fake. keci, tady ty keci mě jenom nakopávají. Proti ním. Protože jim potom dokážu, že si mluvili sračky. Máš Chápeš? pravdu. Ale udělal jsem to video na tebe, že si mu nesklonil klobouk, protože on vyslovil tvoje jméno a ty si měl říct, nikdy bys tebou nešel, protože na to nikdy nemám a nezajímají mě nějaký A peníze, myslíš ale si, mě že by to zajímáš lidi jako zajímalo? kokej, mě zajímáš ty jako člověk. Jo, že jsem rád, že jsi o mě mluvil, to je všecko, to jsem strašně šťastný, ale já nejsem profesionál, nebudu nikdy takovej, jako seš ty, a nikdy ti nebudu sát k tomu, co jsi ty dokázal pro Českou republiku v To je MMA. pravda, to je Proč to pravda, neřek nikdy mu takhle? nebudu A stát, ty řekneš, nikdy mu a nebudu. ty, počkej, nech mě mluvit, a ty řekneš, že v postoji nic neumí, že si ho dáš a takovýhle keci. Proč si to řekl? Chceš, můžu teda říct už já něco? Já Carlose Vemolu respektuju, uznávám ho a cením ho jako zápasníka, protože on toho dokázal hodně a je to světová špička, uznávaný bojovník v oktagonu. Já ho nepotřebuju ponižovat. On řekl na mě, že celý rod Kotláru, že potřebuje peníze a že za každého Kotlára chce milion a ať jsme v kleci aspoň 8. Asi, jako víš co, tak já si mám nechat srát na hlavu, já budu držet hubu, ať mě každý ponižuje, i když je světová hvězda, tak já si nechám srát na hlavu a budu mu říkat děkuju, uznávám tě a já ti nezávám ani pokotníky. Tak já s ním chci zápas. Ty bys mě měl fandit a podporovat mě, víš, jak by toho lidi More, zajímalo, Kotlár poslouchej, a poslouchej, Vemola. tě zastavím, tě zastavím. Tohle nesmíš vůbec vyslovit, chápeš to? Nesmíš to Proč? vyslovit. Tohle to prostě nesmíš říkat. Proč? Tohle je legenda České Je? republiky. Díky jemu, poslouchej, díky jemu je tady Clash of Stars, díky jemu je tady takový OKTAGON, díky jemu jsou tady ostatní organizace. A ty by si Je? měl sklonit hlavu a říct, jako mámě, říct, když řekneš mámě, mámo, máš moje pravdu. Ale A já jsem on takový nikdy nebyl. máš. Máma, když mi něco řekne, Teď tak je já ji to, vždycky budu to dopadat. Já jsem vůbec, tvrdohlavej.
Vůbec to nesmí říkat. Vůbec, a to mě sralo. Já vím. Mě ti říkám. Strojno, neprovokuj mě. Jardo, neser mě ti říkám. Nechci se hádat hlavně. Prostě tohle to nesmí říkat. Já ho, Karlo, se uctívám. Prostě kdybych to neřekl, ale čty, prosím tě, poslouchej, prosím tě. Kdybych to neřekl, nemělo by to žádnou sledovanost, nikoho by to nezajímalo. Ale ale mě nezajímá sledovanost. Žádná. Ale ty jsi star z video. Poslouchej mi. Ty jsi star z video. Chápeš to o sledovanosti. Ta show, poslouchej. To chcete. Já jsem byl na těch jeho narozeninách, byl tam lesy. Všecko já bylo. Já jsem viděl, jak tancoval na moji písničku, já jsem to viděl, to video. Ano, ze srandy. Já jsem to viděl. A ty potom děláš videa, jako vyjadřuješ se. Já bych se k tomu nikdy, bejt na tvojí pozici, nedovolil vyjadřovat. Ty bys si nechtěl, abys tam zvěděl svůj život? Říkáš, že jsi čávo. Ty si říkáš jako čávo. Tak jsi měl říct, ale děkuji ti za to, že jsi oslovil moje jméno, že si to vážím, si to... Alexi, přeješ mi to, aby se mi v životě dařilo? Přeješ mi, aby se mi v životě dařilo, Alexi? Přeju ti, aby se ti dařilo. Tak mě podpor a věř mi, já vím, co dělám. Ale tě nebudu podporovat. Nikdy v životě. A ty nikdy kec, v životě. Ty jaký jsi? Střískám tě jako prase. Já jsem nechal o tebe zmátit, aby si chtěl to, aby si byl v klidu. Nebudu tě v tomhle podporovat, protože já toho Karlose mám strašně rád. Já ti věřím. Já vím, že jste v spolu. Já to nic nemám. Ale já ti přeju. Vybydli ty gadže všechny, ať je to čávo nebo gáčo, vem si ho do klece, zmladěj tam, udělej ze sebe hvězdu. To je tvoje organizace, ale nepleť tam toho Karlose, nemluv tam. To není moje organizace, já jsem tam jenom člověk, tvoje, který zápasí. Já jsem řekl tvoje. Tvoje, že ty tam zápasíš. Jasně, ale tak jako, jo. Proč by tam nemohl třeba se mnou jít někdy Karloza a zápasit se mnou? Neexistuje to, nemluv takhle. On to řekl, bude jich tam 20, 30 kotláru, tak už tohle si musím... Každý kotlár milion, tak má 30 milionů. Tohle, more, jsi normální, more, jak mě to trhalo úplně zuby. Ty jsi moc nervózní, nebuď vzteklej, máš přípravu, jsi v přípravě, viď? Krokodil. Normálně jsem popravený teď úplně. To je dobře, aspoň to víc nakopne, aspoň budeš ještě jednou tolik makat. More, já ti jenom říkám, more, tady k těm legendám musíš chovat tu největší úctu. Já chovám, neboj se, ale musím udělat, aby to bylo zajímavý. Nedělej to zajímavý, nemůžeš se sklouznout po jeho méně, nemůžeš to, nedělej to. Temerov. A on může, jo? On nedělá, on to nepotřebuje, on tebe zvednul. Já vím, že jo, já jsem mu za to vděčný, Tvoje jméno posunul, tebe posunul, vole vlevejš. A pro mě by to byla i čest. Ale to bylo všech Carlos, že eventuálně by se mnou chtěl zápasit. Já nemůžeš se brát. Stalo, že já budu zápasit s Carlosem nemohu, tak to já bych poděkoval Bohu za to. Ale to, more, víš, že se to nemůže stát nikdy v životě. Blázne. Jak to můžeš vědět? Jako ten Benda, co řek? Jste normální? A mě nezajímá, jestli říká, co chce, jestli říká on, co chce. On utíkal hned za začátku, prosím tě. To není možný tohleto, fakt. Normálně, fakt mi to sere, ty vole, fakt mi to sere, že zrovna ty se takhle vyjadřuješ. To nebylo, ale ve zlým, ty jsi to pochopil možná špatně. Já jsem neřekl, že to je ve zlým. Já jsem to neřekl. Já jsem řekl, že se vůbec k tomu vyjadřuješ. Ty jsi měl sklonit hlavu a říct děkuju za to, že jsi mě oslovil, ale já nesahám ti k patám. Ty jsi naše legenda a ty nás máš rád jako čávo. A co bych dokázal v životě, kdybych to udělal? Nedošel bych nikam. Ale však už jsi si sám sobě dokázal ty věci. Na co se potřebuješ zviditelňovat na takovýhle legendě? Dneska je taková doba, brácho, že ten internet pohádne světem. Ser na dobu. Dřív to bylo jiné, když jsme měli Nokia 3010 a nikdo nic neřešil a řešilo se to venku na ulici. Ale teďka mi jenom všechno na internetu dělají výzvy, mluví do telefonu, frajeři zrca, jak na zrcadle mluví a hádají se s telefonem. Ale na ulici na to nemají. Nemají, proto já to neříkám nikde. Já se neperu nikde, more, mě hned zavřou. Já nemůžu se nikde brát, nikomu nadávat. Ty už jsi se a ještě bude... Já radši budu nadávat na tom internetu a pak ho vidím. My
Já se tam teda budu taky zarazovat, protože už jsem měl sice nějaký dva zápasy. MMA, vím, co to je prostě Hele, zápas. poslouchej mi, Jardo, ty jsi ještě A MMA žádný nezažil. co? Ještě jsi žádný MMA nezažil. No tak jako tvrdý úplně s profesionálem, jako si ty ne, máš Tak pravdu. vidíš to, taky to říkám, prostě. Ale amatér, já jsem amatér. No t... Vole, hele, Jardo, já ti jenom říkám, prostě nevyjadřuj se k tomu Carlosovi, zapomeň na to. No vidíš, Chápeš? jaký jsi, tak jak mi to přeješ, kdyby jsi mi řekl, brácho, když to přeju vyjde s ti, Karlosem, tak ještě ode všechny, mě dostaneš. Tohle mi poslouchej máš mě, říct. Tohle mi máš říct. Tohle mi aby máš všechny, říct, co tě Alexi. vyzývají, aby si všechny zmároval. Ať Teď je mě to vyzývá nějaký Gáčo, profík, nějaký počkej, terapeut. Znáš ho? počkej, ať je to Gáčo, ať je to Cigán, ber si svoji váhovku, Počkej, buď rozumím. nemotej se mezi tady tyhle ty malý kluky hubený. Ber si svoji váhovku, aby si prostě ukazoval lidem, že na to máš, tyhle váhovce. Ale Když já by to se sdílím mnou úplně všem. Carlos Vemola vlezl do Ne! klece, tak já bych. Ne! Vidíš, jak to nechci slyšet? Ne! Vidíš, jaký jsi? Nechci to slyšet. Vidíš, jaký jsi? Jak mě máš Protože rád? Jak mi to já k němu přeješ? zhlížím jako k legendě. Prostě to je prostě pro mě legenda prostě bojového umění tady u nás, co on udělal pro to MMA. Já prostě taky mi to poslal tenhle to Carlos, zabiješ Carlos a tohle. Nikdy v životě, nikdy v životě. Mohli by mi dát 100 milionů, nikdy bych nešel. Tak ty jsi jeho Tak si nejlepší vážím. kamarád. A Ne, kamarád, tak si ho já vážím. kdyby měl jít o Protože milion s Carlosem, nikdy bych, tak mě hele, by se změnil celý život. Ty mi nepřeješ, nezměnil dobrý? by se ti, nezměnil by si ti. Změnil. Přísahám ti, věř mi, nezměnil by se ti ani o vteřinu. Nezměnil. Vyber Tak mi si dej ale, máš to, milion. poslouchej, máš to dobře nastavený, jeď si to svoje, zvedej se pomaličku, nepospíchej nikam, dělej všechno postupně. Ty máš říct Carlosovi jako kamarád, jdi s tím do zápasu a dobij ho. Já se jenom má je zešílim z tebe. Má je zešílim, přísahám tebe, no. More, nerozčiluj mě, more. More, nerozčiluj Ahoj, jak vás zdravím, Pavjardo. Ahoj, Aleči. Ahoj, čau, Ruky, čau. Já jenom chci, aby si už o Karlosovi neříkal, že neumí nic postojí, že bych ho stál, že by si to tam s ním dal. Do rozčiluje mě to. Protože ty seš moc velký nervák. Chápeš to? A máš ho moc rád a já vím, že jste nejlepší kamarádi. Já ho uznávám, to je legenda. Ale pro mě by to bylo velkou ctí jít s ním do klece do zápasu. Tyko, Ty neříkej to! udělej Neříkej si to! to zápasu, udělej si to zápasu a pak půjdeme spolu. To ti taky stačí. A proč to? To nemůžeš jako, jak bych to řekl, nemůžeš mě podpořit v tom, že by si mě třeba ty připravoval na ty zápasy? Já se doma... Mareš, jak si ani spárovat se mnou nechtěl, Mare. A divíš se? Koplu jsem tě jednou do nohy a dva dny si kulhal. Co jsi mi tam dělal? Den před zápasem jsi si na mě šel lehnout, krokodýl. Jenom jsem letěl. No, a já jsem nemohl dýchat. A ty normálně ještě si mě zatlačil, aby jsem chcípnul. No a, to, a teď si vem, kdyby to udělal Carlos na tebe. Jaký Carlos? Vemola, víš, jakou má obrovskou sílu? No nesměl bych se s ním dostat, já jsem musel bych to udělat rychle, A dnes to kam je. by si utíkal? Kam by si utíkal? Já bych neutíkal, já nejsem Benda. No tak. Ale jenom chci, aby si zmlátil Bendu. Neber si žádný hubený kluky, zmlať Bendu a bude klid. Teď na Celá mě dělal výzvu republika. nějaký Beran, Petr Beran, Ale profesionál, ser na znáš to. Beran je taky můj kamarád. To je ho? No. má zápasí 70 kilo. Co ti je? 70 Proč? kilo? No, proč se tomu nesměješ? Ale takový frajeři jsou dobrý, takticky Ale rychlí. proč si nesměješ tomu? Protože to není k smíchu, to je smutný, tak pláčí. Nemáš se tomu zasmát, protože Tak to kluci to pláčí. říkají proto, že si tomu Carlosovi, že jsi ho vyzval, že si mu řekl, že to přijímáš, že ho zbiješ. On Bez mluví toho o jim mojich nemá. dětech. O mojich dětech No, to mluví. tak to neříkej už. No. Dej mi pusu. Dej můj, dej no. Ty vole, ty vole.